Čau, je to především video a dnešní video s Terkou. A my jsme teď na bazéně, nebo nejsme ještě na bazéně, ale tam je bazén. Už. A máme kamaráda. Kamaráda. Jakýho kamaráda? No prostě Já, tak. hej, asi to. Jo, aha, Terka myslela toho krokodýla, co tady je. No prostě je tam velikánský krokodýl a tam je to čintačka. A tak. Už jsme z bazénu točili 2 vlogy, jenomže prostě nikdy jsme to nenatáčeli na bazéně, takže teď budeme natáčet na bazéně, tak jdeme na to. Takže už jdeme na bazík, tady je Terka s jejím velikánským krokodýlem. Můžu to už zavřít? Jo. Já vím, že jsi přehledala hodně trapně. Tady je Terka a ten velký krokodýl. Jo, no už to říkám asi 2krát. Terka má úplně boží boty. Já vím. Nemám jenom takové. Už tak. Tady je Terka. A jdeme už do šaten. Takže tak. My chodíme s Terkou úplně tam do šaten vždycky. Tady nikdo není, tady je úplně prázdno. Tam je 65 lidí. Máme s Terkou stejný EOS, takový. Ale Já je to jsem ho teď fake. dostala. Je to fake. Abyste si neříkali zas. Jakože, my máme vlastně, jsme takový frajerky a jako, Aha. No, takže jdeme na bazík. počkej. Takže jdeme na bazík. A my už tam jsme, takže dobrý. Prostě úplně na kraju. Takže jdeme. Jo, počkej. Ježiš, to je takové mimino. Takže jdeme na bazík. Já jsem zelená, to je fůřové. Jo, on má i silnýho krokouše. Takže dám to do baťohu ten mobil.